Dobré ráno, je 7 a já vyrážím do nemocnice na odběr krve, protože zítra mám pravidelnou onkoprohlídku, tak aby už ty výsledky tam byly. No a zase venku zima, tak jsem si vzala pletený šaty a pletený svetřík. Prostě jsem se trošku nabalila. Ne, já myslím, že to bude dobrý, ale přece jenom nechci omrznout. Už je tam zima. Tak jo, tak já vyrážím a až se vrátím, tak zase budu tvořit. Mám tady asi 3 projekty, tak uvidíme, co všechno dneska stihnu. A víte, proč jsem taková vyšichtaná? Hej, dneska je takový speciální den, ale to vám prozradím až později. Krev odebrána a já mažu domů. Já jsem doma, ještě cestou jsem se stavila v Lidlu doplnit nějaký ovoce, zeleninu, ořechy. No a představte si, to prostě já můžu tam nechat 1000 věcí, jako úplně mě nechají chladnou, ale objevila jsem tam tramtorodo. Říkám, že je lepší mě šatit a živit, než prostě moje úlety tvořivý. No ale pozor, tady mají sice složenou jinou hvězdu, ale já asi budu skládat jinou, protože včera jsem našla takovou krásnou skládanou hvězdu. A jsou to takový poloprůsvitný papíry s takovými nějakýma jelínkama, ale jsou u toho dvoje svítící řetězy na okno. Takže jedna půjde sem do toho hlavního prostoru a jednu si dám asi do ložnice. No, takže tak. Tak já jsem nasnídat, protože jsem samozřejmě jela na odběry nalačno, taky ani to jinak nešlo, když jsem si ráno brala bioléčbu. Takže teď si dám snídaničku, pak něco půjdu tvořit, pak si musím zase do zásilkovny, ne zase, ale prostě jdu si do zásilkovny, čekají mě tam 2 balíčky s knížkama, ty vám pak ukážu, no a pak vám prozradím, co je dneska za den, možná. Tak tady je moje úžasná snídaně, je to teda dneska zakysanka z Lidlu s troškou toho čekankového syrupu, müsli, ovoce, oříšky, trošičku čokoládičky, co zbyla ze výletu do Doudleb. No a tady ještě jsou zbytky ze včera, co jsme zobali při hraní. No a já jdu snídat. Dobrou chuť i vám, pokud třeba zrovna snídáte. Včera jsem vůbec neudělala sáčky, co jste koukali, co? Ale dneska jsem si tu připravila 2. Původně to měl být jenom medvídek panda, možná to ani není mu podobný, ale tak jako trošku se budu snažit. A pak mi z toho ještě vylezlo tady to zvířátko, který nevím, co je, ale nějak je zpracuju, tak já jdu na to a vy se zase můžete koukat. Zalepíno a jdu domalovat, tak vzhůru do toho. Mám hotový, jediný, co mě mrzí tady k tomu, když dám, to mě nedošlo, tak budu mít zakrytý nos, anebo tohle bude nos. Takže to je jediný, možná jsem ho měla lepitej níž, ale mně se líbil takhle. Tak já doufám, že se vám líbily i moje další 2 sáčky. Já vím, že je dělám teď jako předčasně, protože Aničku tu nebudu mít celý dny, ale na příští rok už to budu mít hotový, takže já to určitě letos dodělám všech 24, už mi zase tolik nechybí.
Jenom je pořád těžší a těžší vymýšlet nový vzory. Tak schválně, kolik mi chybí? Kdo to rychle spočítal? Já to vím. Protože nemáme jenom malou Aničku, máme i velkou Aničku, která bude teď od soboty u Martina až do Vánoc. Tak jsem pro ní taky chtěla udělat adventní kalendář, už je to velká slečna. Tak taková jenom drobnůstka, která potěší. Je to adventní kalendář kolíčkový, to jsou tyhle ty, vidíte? A vlastně do toho se dá zachytit čaj nebo nějaký vzkazy, zprávičky a tak. Záleží na vás. A je to vyrobený hrozně jednoduše. Z kartonu si vystřihnete kruh, ten pak můžete různě oblepit, ozdobit, jak budete chtít. A potom si vezmete 24 kolíčků, který jsem tady nahoře natřela bílou barvou. Vystříhala jsem si zase kolečka, na který jsem napsala číslice. Ty jsem nalepila potom jako na přeskáčku, ať je to aspoň nějaká zábava, ať to není jako, ať se to neplní, neodebírá postupně. A taky jsem si říkala, když by tam byly nějaké těžší věci, což ty bombóny moc těžký nejsou, tak aby se to jako nepřevažovalo, když tady se všechno vybere. Takže to je takový, to jsou dva důvody. No a pak už je to velice jednoduchý, jo, srdíčka nalepení dřevěný. A vy si vlastně otevřete, nebo připravíte, neotevřete, já to otevřu, vy si připravíte cokoliv, co tam chcete přicvakat. Já se přiznám, my jsme tady s Martinem studovali, kolik je tam těch bonbonů a nevíme to, tak to bude překvapení. Já to udělám právě teď, než jdu do města, tak bych něco dokoupila. No, tak je spočítáme, uvidíme, ať jich je 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, no. Teď máme jenom 16, takže já teď ve městě ještě k tomu něco dokoupím a pak to tady nandám a ještě vám to ukážu. Ale to nandování je fakt hrozně jednoduchý, takhle a cpak. Zase zdravím z Budějovického náměstí a včera jsem řekla úplnou blbost. Nebruslí se od pátku, ale od včerejška, od středy, takže už teď tady zase bruslej, teď tady dospělí, že děti jsou asi ve škole, že jo? No, ale funguje to tady, je to docela ten sled upravený, takže určitě si zajděte. Tak jsem zpátky z města, dokoupila jsem Rafaelo, tyhle ty Wendy tam neměly. A pak jsem si řekla, že to udělám na střídačku. A co zbyde, tak to dostane do adventáku malá Anička. Takže já to jdu prostě plnit bez ladu a skladu. 2, 4, no těch je dost. Další věc, pro kterou jsem šla, byly knížky a šla jsem pro ně do zásilkovny. Tohle je pro mě a tohle je pro velkou A. Tak čím mám začít? Tak začnu tím pro velkou A. Už jsem vám to říkala, když jsem ji objednávala, takže většina z vás asi ví, co tam je za knihu. Já sama jsem zvědavá, jak bude vypadat. O, ale to je tlustá. Podívejte. Je, tak to mám radost. Myslela jsem, že ji stihnu přečíst do Vánoce, ale já ji číst nebudu. Ono by se to tady na tom hřbetu pak bylo vidět. Já si počkám, až ji přečte velká A. A je to Agnes a ostrov stínu. Tak z toho mám velkou radost. A tady je dokonce Veru napsala dopis. Tak to si přečtu. Aspoň ten dopis si přečtu. Protože tyhle knížky jsou prostě krásný a Verče se fakt povedly, čtou se nádherně a pokud je neznáte, tak první je Agnes a zakázaný ostrov, tu dostala ode mě Andulka v loni, ale to si opravdu sama přála, dokonce mi říkala, prosím tě, nemůžeš napsat jí Veronici, ať rychle napíše dvojku, tak jsem to Veronice psala, Veronika mi napsala, že se pomalej píše než čte, ale stihla to, takže tohle je opravdu přání Aničky dostat tuhle knížku. A já opravdu si těším, až si ji taky přečtu, protože tu jedničku jsem četla taky a je fakt skvělá. Takže pokud máte 12-letý děti, doporučuji Veronika Hurdová, Agnes a zakázaný ostrov, to je jednička, a Agnes a ostrov stínu je dvojka. Fakt skvělá knížka, tak já mám velkou radost, pak ji půjdu nějak hezky zabalit. No a teď jsem si nadělala sobě. Často se mě ptáte, jestli já sleduju nějaký vlogy,
A tak sleduju. A jeden z nich je Maruška Vek. A ona napsala kuchařku letos, ona napsala i loni, tu jsem si nějak nestihla objednat, tak jsem si letos objednala obě dvě na jednu. Jsou to veganský kuchařky, mohlo by se říct, že to je trošku moje konkurentka, ale já tak neberu. Já se ráda podívám, jak to dělají jiný. Jediné, co mě překvapilo, že to přišlo takové jako rozlepený nějak, asi to někdo utrh. Snad tam nic nechybí. Tak já to jdu rozbalit. Je tam všechno. Je tam záložka, je tam takový sešit receptář, kam si můžu sama psát recepty. To byl takový jako dárek a bonus k tomu, to i rozejbalo. No a tady jsou ty kuchařky, tady to je jednička a tady to je dvojka. A tady to je Maruška Vek, která taky dělá vlogy, takový týdenní a hodně tam právě vaří a je to veganka a já už ji pozoruju docela dlouho let. Dokonce ještě než měla tu holčičku, kterou teď má Nelinku, který je, myslím, teď jí byly 3 nebo 4, možná 4. To fakt nevím. Takže to je můj dárek. Já se přiznám, já už se do nich podívám. A možná si je fakt po ten stromeček pak položím, ale na ty jsem se těšila. Takže jdu se takhle juknout. Já jsem hodně věcí, když jak jí sleduju, tak ona to ukazuje, moc hezky fotí. Musím říct, že to má fakt krásný. Já asi v tom focení nejsem a food stylingu tak dokonala. A doufám, že mám stejně chutné recepty jako Maruška. Takže vidíte, že vegansky se dá jíst úplně krásně a skvěle. Mám radost, mám tady od Marušky i věnování. Tak ještě možná i bude druhý, tak já se musím podívat. Jo. Tak super, takže já moc děkuju, Maruško, a určitě si je prolistuju ještě dřív, než mi je přinese Ježíšek. Tak jo, takže tohle je moje dnešní dopolední radost. A jo, ještě jsem si koupila černý papíry, protože mi došly. Neboť mě ještě napadlo něco s tím zlacením hran a půjdu dneska dodělat ty plášťový neboli takový ty kouličky, co jsem včera dělala červený, tak dneska udělám černou a to zlacení zkusím ještě jinak. Tak to už bude za chvilku. Obědu jdu dojídat zbytky od víkendu. Já to tak mám a tak mi to jako stačí úplně. Takže dodělám placky, to je ta Martinová indická, plus do ní si dám půl tofu a jeden žampion, co taky zbyl od víkendu. No všechno to prohřeju a mám krásný obídek. Tohle je můj oběd. Myslím, že to nezvládám sníst všechno, asi trošku si nechám na zítra. Na to bude i zítřejší oběd, no, to nikdy u mě nevíte. No a jdu si k tomu chvilinku číst, protože v nemocnici jsem vůbec neměla čas. Lenka mě vzala téměř i hned a pak už jsem jela domů. Tak, dobrou chuť. No a tohle to bylo jedno z toho, pro co jsem šla do města. Koupila jsem svíčky, to proto, že dneska je to 5 let. Co jsme se s Martinem dali dohromady. No, tak já půjdu dodělat dortíček, bude to srdíčko nakonec, já jsem si na to pak vzpomněla sama dokonce. A udělám k tomu výročí nám teda dortíček a 5 svíček, jsem tam chtěla tady těch malinkej. No, uvidíme, jestli se Martin na to vzpomene. Já bych se nezlobila, kdyby ne, protože mě to taky málem uteklo, kdybych neřešila, co s tím druhým dortíkem. A najednou říkám, tyjo, nebude 2. prosince? A je to tady. Já jdu teda dodělat ten dortík, tady je ten korpus, už je trošičku tuší, ale to vůbec nevadí, já se s tím poradím. A to tak, že já ho vlastně zavřu zpátky do té formičky. Vložím ho tam, teď ho propíchám špejlí. Tak a teď si smíchám trošičku rumu. Nějakého sladidla. Já použiju agave sirup, ale tak jenom tak střídmě. No a tím to trošičku proleju. Zamíchám. Dalo by mi to zatýct do těch dírek, což se teď děje. Krásně to tam vpíjí.
Tak, jako další vrstvička, tam přijde ten krém, co jsem dělala do týmí narození novýho dortu, ten už je úplně tuhej. Tam, že ho nějak možná budu muset rozmixovat znovu. To mám promíchaný, ale to tomu pomohlo, ten kokosový tuk, co je vevnitř, prostě vždycky teplem, který udělá i to promíchání povolí. A teď to tam takhle nějak se budu snažit rovnoměrně rozprostřít. Myslím, že dobrý. Jdu vyndat maliny. Tak já to jdu tam nějak hezky poklást malinama. Doufám, že mi vystačí. Tak já možná začnu obrubou. Budu skládat dovnitř směrem. Takhle by to mohlo vypadat. Tak teď ještě čím to zalejem. Já mám tady připravený dort žela červený, aby to ještě bylo krásnější, tak si ho jdu uvařit. Ale protože ho bude asi docela dost, dává se to do 1/4 litru vody, já to dám možná do 2 deci, aby byl opravdu hustý, tak ještě udělám nějaký poháry na zítra. Tak to kaky tam mám. No, kaky a zakysanou smetanu, uvidíme, hned vám dám vědět. Agar jsem si rozmíchala ve vodě s, no to je agar teda, sice dorčela je psáno, je to agar, jsem si rozmíchala ve vodě s troškou agáve syrupu, teď to povařím a potom to zaleju, až to trošku vychladne, nebudu to na to lejt horký. No ten agar na tom vlastně udělá takovou krásnou vrstvičku a já s tím vlastně přemašluju i ty všechny maliny, takže zachová už svěžest maliny. Jam. Ty poháry udělám tady z toho zralýho kaky a z tady té zakysanky a trošku to zase dosladím. Znovu bych vám ráda ukázala, jak vypadá zralý kaky. Opravdu by mělo být takhle jakoby průhledný, průsvitný. Já ukrojím kolečko a uvidíte, jak je krásně zralý. Tak prosím vás, takhle vypadá zralý kaky. Vidíte to, jak krásně prosvítá? Tak to je nejsladší a nejlepší. Bohužel lidi to nechtějí kupovat a proto pak mě bohu dík, to dávají do slevy za takovýhle úžasný 9,90. A to je nejsladší kaky, který můžete koupit, takhle krásně průhledný. Agar už je uvařený a chladné, možná tady to na chvilinku dám taky do lednice a tady si jdu rozmixovat ten krásně zralý kaky s tou zakysankou. Tu zakysanku neznáte, tak je fakt hustá, krásná a hodí se do slaný i sladký kuchyně. No a malinko to osladím a napadlo mě, já si do toho přidám čekankový karamelový topping, protože má taky skvělou chuť. No a teď to rozmixuju a naplním do poháru. Rozmixovaný takovýhle nádhernou barvu to má, ještě zase mi tam svítí sluníčko. Já to trošku ochutnám. No, to je lahoda. No, tak to je dobrůdka. Doufám teda, že to trošku stuhne v těch pohárech. Poháry jsou nadnešený slovo. Budou to skleničky a já je jdu hned plnit, takže to uvidíte. Na dno dám trošku mysli. To proto, aby tam bylo něco křupavého. Tí první nebyl ořech, tak ho tam dáme. Tak. Tak máme tam mysli, teď tam rovnoměrně se budu snažit nalejt ten krém. Doufám, že tam všude stejně tak. No, to už mám víc. No a do toho prvního musím vyškrábat, protože tam jsem to dala nejméně. Ta doba vypadá, jak kdyby vylízla mlsná kočka. Já navrch dám ještě
maliny a zase rozpočítám, tak dám po třech nejdřív. Takže takhle krásně to vypadá s malinama na vrchu. Já to dám chvilinku vychladit a pak to zaleju zbytkem toho dort žele. Máme takový malinký poháry. Dělala jsem si s tím agarem takovou zkoušku, tak vypadá to, že tuhne. Není tam moc sladké, jsem tam toho si dala málo toho agáve. Nicméně budu polejt dortík a nalejt to na ty pohárky. A nejdřív budu lehonce polejvat, jako lejt mezi. No, už mi to přetejká tamhle. Jsem nechala ten kraj malej. Podla jsem se, že udělám jedno velké, ale už to tuhne hodně teda. A to případně po dvě. A tuhne to krásně. Viděli jste, jak to tam vyklouzlo? Neviděli, protože to mám moc blízka. Ale tuhne to nádherně. Tak tady už jsou kompletně hotový, ještě jsem tam zapíchla kousek toho kaky. To kolečko, co jsem vám ukazovala, jak vypadá zralý. No a vypadá to úžasně. Stuhla ten agar úplně skvěle, tak z toho mám vždycky velkou radost. No a jdu to dát vychladit do ledničky a zítra to bude na mě jako svačinku. Slibuju, že už naposledy otravuju tady s těma voštinovýma nebo plástvovýma, nebo jak chcete, těma kouličkama. Napadlo mě, jak zlatit ty hrany. Viděli jste včera, že nejvíc mi dělalo ošklivosti tady to tamní lapidlo, na který to spadlo, nebo který jsem to otřela. A tak jsem si řekla, že si ty hrany nazlatím ještě, než to slapím. Není to dobrý nápad? Je to dobrý nápad, teda aspoň si myslím. Tak já si tam teď zase nandala kousek toho Goldfingeru. Tady si to držím ve svírce nahoře, tam, kde se bude slepo, a nemusí to být zlatý, anebo si pak posunu. Takže já si zase takhle udělám své zlaté české ručičky a budu se snažit to takhle celý, no teda bude prase, pozlatit ty hrany. Myslím, že když se dostane něco i dovnitř, tak to vůbec nevadí. Vidíte, má to nějakou masnou konzistenci, taky byla nějaká báze vosku. Psát na to nejde, je to fakt jako povoskovaný, hnedka se to rozmazávalo, takže ho nechám jak je, ale přesto bych ho mohla nějak dozdobit. Ne, nechám ho jak je. Já jsem rozdá, ale třeba mě napadlo, jo, mohla bych ho takovou maličkostí ho dozdobit. Dostane tady takový sluneční hodiny. Jo, ty tam nolopy, ty jsem si vycvakla tady z jednoho hezkého papíru. Tak jo, takže sluneční hodiny a tím končím a možná o ně budem soutěž. Sledujte mě dál. Hotovo, další tři kouličky do loskutáka. Jinak vidíte, tady jsem to ozdobila takhle takovým vycvaklým papírkem a to zlacení na té černobílý je moc hezký. Jo, takže zlatit. Říká se, že po kafi se nespí. Já jsem si dala kafe, nějak jsem si k tomu pololehla, no a co myslíte, usnula jsem. A normálně se mi zdálo, jo, mně se někdy zdají i tvořící sny, že by šla udělat hvězdička pomocí tady té výhovací destičky a už to tady hnedka zkouším. A koukejte mi pod ruce, třeba to vyjde a uvidíte tohle video, anebo to nevyjde a vůbec to video neuvidíte. Tak já si tady vlastně dělám takový rýhy, teď to otočím. A o dva tady ty zoubky dál, dělám další rýhy. Protože pak ten papírek složím tak, jako jsem vám ukazovala skládání toho papíru na tu velkou hvězdu. Jo, tady si vlastně krásně takhle jako navohejbám ty sklady. Takže je to potom úplně jako sranda. To mě právě se zdálo v tom snu, že bych tý mohla využít na to skládání tady těch skladů.
A teď si to tady zalepím. A pak to ještě budu přehýbat vlastně na půl. To mě taky napadlo, že jsem úplně zbytečně to rozstřihávala, že šly ty pásky přehýbat na půl. Tak já to tady takhle slepím. A řekla jsem si, že udělám takových 5 nebo 6, že to by už mohlo na tu hvězdu stačit. Tak už mám 3, tak ještě jeden vám ukážu, pak je už dodělám bez kamery. Třeba to fakt vůbec nevyjde. Jo? Tohle je takový ten klasický odtrhávací čtvereček, co máte určitě doma někdy někdo. Takový kancelářská krysa, jako já, ty mají všichni. Tak, tady jsem si označila ty 2. Já nevím, kolik to je, ani nějaký palec, 2 a něco palce, ale to já vám když tak pak změřím, když to bude fungovat, jo. Já vím, vždycky to slibuju, pak to třeba neudělám, ale teď to bych to udělala, fakt slibuju. Udělám, otočím, zase to svícuju, tady mi to drží roh. A teďko o 2 zoubky, ne vždycky se mi to podaří jako rovně, ale jako já si myslím, že je to dostatečně. Tvrdší papíry to rejhuje přesněji než tady ty měkoučky. No a teď to složím úplně jednoduše. Pak už to mám jako krásně předsložený. Jo. To už je úplně parádička. Teď skládat tady ty vnitřní boky. No a tady to zalepím. To bude fungovat, to bude prostě bombice. Bych mohla dělat mnohem větší, jo, tak. Ale tady to je na tady hokus pokus. Tak už mám 4, tak ještě 1 a už u toho fakt nebudu vůbec kecat, jenom koukejte, já to i zrychlím, jo. Jo, krásně to dělá ten profil, jak jsem vám ukazovala u té velké hvězdy. Kdo to neviděl, tady v rohu bude mít odkaz. Já udělám ještě 1 a budeme to lepit. Nakonec jsem jich udělala 2, 4, 6, 7. 7 je šťastný číslo. Tak, teď všechny ty... A to ještě úplně vlhká, to byla ta poslední. Všechny je takhle ohnu. A slepím, to už jste viděli. To taky stačí teď, nemusíme lepit u toho hřbetu a jenom takhle rovně uprostřed. Jo? Já jsem si ještě slepila po 2 a to už jsem lepila tak, že jsem nanášela lepidlo takhle a ještě trošku tady dole u toho přehybu. Teď jsem si udělala šablonku, takovouhle, a tu si teď vlastně obkreslím na každý ten, tady ten je ta samostatný, ale ty ostatní jsou po 2 a vystřihnu to. No a teď vlastně všechny slepím k sobě. To znamená dlouhá čára a tady dole krátká. Budu se snažit i tak nějak na sebe. Tak ještě jednou, je to vidět, jo. Tady u toho udělám takovou jako dlouhou, takhle vítečko, jo. Tak. No toto stříhání nemám úplně vychytaný, není úplně stejný, ale tak špičky tady jsou. Zatuhnout a za chvilku si to otevřem, jupí. Už to nemůžu vydržet. Nebylo to zavřený moc dlouho, ale... Ono to funguje. Ono to funguje. A úplně jich nemuselo být vůbec tolik. Možná míň by jich stačilo. 5 možná by jich stačilo, aby, jako, takže by bylo 10 těch špiček. Tady to je moc hustý, to asi vypadá jak slunečnice a ne jako hvězda. Ale lidi, ono to funguje. A ještě teď mi napadlo, že kdybyste tam chtěli dát provázek, tady mám totiž takový, tak kdyby se teď tady takhle
udělal uzlík, tak by se šel tady takhle zalepit provázek, tam, kde budu dělat to lepidlo. Trošku přidám. Dám ho takhle hezky k sobě. Uzlík pěkně do prostředka. Jako chtějí to mít, je to slunečnice, ale nápad funguje s rýhovací podložkou a to byl krásný na vánoční stromeček, já mám takovou radost. A, takže se jí tady koupit bílý ty čtverečky, já to mám jenom růžový, světlo modrý a zelený a žlutý. A budu to dělat z mín, protože tohle je moc mohutný. A zítra bude pokračování bílým provedením a pak tady ještě třeba nějaký zlatý kolečka. Nebo něco. Ale tohle je úplně roztomilá velikost. A je to ten čtvereček, který si koupíte prostě v každém papírnictví. Tak Martin už jede, tak jsem tam zapíchala svíčky, abych sem byla připravená. No chtěla bych mu to dát jako nějaký jako překvapení, ale vůbec nevím jak. No mám nějaký nápad, tak třeba vám to i natočím, třeba taky vůbec nic nenatočím. Prostě si užijeme hezký večer a já jsem vlastně ráda za těch 5 let moc. Byly moc krásný a já doufám, že budou přibývat další a další. Nebo otvírej oči. Bože, ty tam něco natáčíš. No, ale to je překvapení. Ještě nebo otvírej oči, jestli by to podaří. Máš tam přední oči? Mám, no, a spěchá, odejde mi to. Ještě. Klid. Jsem myslela, že to bude rychlejší. Tak. A za pozor. Připravit, pozor. Teď je můžeš otevřít. Yeah. A teď to spolu spouknem. 3, 2, 1. To je, my jsme dobře. Tak jo, tak hezký výročí. No teda. Tak se ho dáme až po večeři. No to asi. Lepování mého zádveří začíná. To není zádveří, to je před dveří. No tak. Takhle? O trošku vejš... Takhle? Ne, dolů jeden se teď. Takhle? Do prostřed. Takhle? Jo. A jak dlouho to budeš muset držet? Vůbec. Jakože to teď nespadne? On má právě tu aktuální přítržnost taková jako. Jo, super. No a ten obrázek vlastně na druhou stranu. Počkej, jak to uděláme nějak. Nevím, jestli to úplně jako tak, jak to má být. Tak on to lehký. Nám moc velká vrstva, víš? Mm-hmm. Tak říkej. No, koukej na to, vítejte a udělej to tak přibližně, aby to ladilo. No, ty musíš podívat z dálky. Jo, aha. Tak já se dívám z dálky. A říkej. No, trošku blíž ke dveři možná, malinko. Jo. Tak, no, já myslím, že jo, můžeš. Nemáme vodováhu, ale to musíme okem. Já bych řekla, že to je rovný. Jo? Jo. No, krásně. Hmm. Děkuju. To je trošku výhoda toho mamuta, že drží rovno. Počkej, jak to teď vyčistíš? Toho pistolu? Nic, to tam zatrne. To nevadí. To, ne, to vyndáš. Aha, to je prostě vytáhneš to. Tak my se jdeme promítat. Tohle to je projektor. Já to točím kvůli paní, která se mě na to ptala už několikrát. Já jsem slíbila, že to jednou zaznamenám. Takže tohle je projektor, ten se zapojí kabelama k počítači, kde máme film a vlastně to promítáme na zeď. U mě je to trošku komplikovanější, protože musíme odsunout ten gauč a sundat ze zdivo brastra. To není moc složitý, ale jsou to prostě nutné kroky. Když máte rovnou připravenou stěnu, tak nemusíte dělat tady ty
manévry. No a to je všechno vlastně. Teď se vlastně na tom jenom vyladí zaostření a už to tamhle je na zdi. A dokonce u Martina je žlutá zeď a ten projektor to umí vyvážit, že tam zvolíte barvu zdi a on tam pak ten obraz není zažloutlý. A to je všecko, no, tak je to takový malý domácí kino a určitě je to lepší než televize, protože musíte vyvinout určitý úsilí k tomu, abyste to nainstalovali, zapli a nekoukáte se na každou blbost. No a my už máme připraveno, kino začíná, takže už je připojený i repráček a tady to jede. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.